Chápu, je to zcela neuvěřitelné. Já vás také zcela chápu, protože hrát CSGO je velice náročná věc na psychiku, že ano? Ale řeknu vám pravdu, mně už to vážně chybělo. Sice nehrajeme ve full sestavě, což na jednu stranu je pěkně na prd, ale my se dneska podíváme na to, jak jsem se vrátil zpátky k CSGO a jak to teď vypadá na matchmakingu po těch velkých updatech proti cheaterům. Pohodlně si usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Jak jistě víte, tak už delší dobu hraju hru CSGO. Velice mě ta hra baví, je to prostě kompetitivní, kooperační hra. Na druhou stranu by mě bavila ještě víc bez těch cheaterů. Aby jsme si rozuměli, vyšel nový update, že si můžete vybrat Trust Factor, jo, prostě neboli ten Trusted mod, abych byl přesnější. No a vy si vlastně můžete vybrat, jestli ho chcete mít zapnutý nebo vypnutý s tím, že když ho máte zapnutý, normálně hrajete rankedy, kde získáváte nebo derankujete ranky. No a když si ho vypnete, tak vám ten rank automaticky zůstane, což znamená, že vy jakmile dosáhnete globálu jak na Wingmanovi, tam je vlastně Compet, Wingman a Danger Zonka, tuším, ano. Takže vy vlastně dosáhnete tady těch ranků maximálních, jo, takže dva globály a teď u toho Danger Zonu zrovna ty ranky neznám, omlouvám se. No a vy si to pak vypnete a už hrajete čistě bez toho, což samozřejmě ale prej značí, že už budete hrát proti cheaterům. Za mě osobně jsme s Randym testovali teďka nedávno hry, jo, mám znova nakoupené skiny v inventáři, protože je prostě investice do budoucna, věřím, že ty ceny prostě skinu porostou. Koho by to zajímalo, tak všechny mé skiny jsou teďka aktuálně fialové, krom jedné postavy, ta je růžová, bo jsem se vedle trefil, trošičku barvička mi ujela, ale to nevadí. Hrali jsme 10 her a z těch 10 her jsme chytli 6 cheaterů. Proti sobě samozřejmě, nikdy jsme nechytli cheatera s náma, vždycky to bylo proti nám, jak nás chvál. Absolutně nehratelné. Týpek prostě do dneška není zabanovaný, my jsme si totiž uložili jejich odkazy profilů a sledujeme de facto každou hodinu, protože nás zajímá, jestli dostanou vakba nebo ne. Do dneška ban nemají, normálně hrají CSGO, takže Valve krásný anti-cheat, opravdu superově vám to funguje, ty vole. Co se týče Faceitu, neskoušeli jsme ho, protože Faceit už chceme jít v té full sestavě, jelikož Faceit jít s randomama není úplně nejlepší nápad. Faceit už podle mě je platforma pro ty lepší hráče, kteří prostě fakt si chcou zahrát, jo, a na Faceitu prostě proti sobě chytnete globály i na jedničkách, jo. To je taky důvod, proč já jsem pořád jednička a ještě jsem se nedostal prostě z jedničky pryč, jo. Hraju dobře, neříkám, že hraju úplně excelentně, ale hraju celkem dobře, ale prostě ho to nestačí, jo. Jako celkově ta hra mě fakt baví, ale kdyby tam nebyli cheateri a více dobrých hráčů, tak by to bylo super. Třeba včera jsme hráli kompet, který jsme samozřejmě zase prohráli. Tuším, že to byla i premiéra. No a problém byl ten, že my jsme hráli s totálníma pepegama. Hráli jsme teda jenom já a Randy a řekli jsme si, že tři randomy nějak už zvládneme. Jeden absolutně nevěděl, co se děje v té hře. Jo, typek na něho střelil prostě z longu, hráli jsme Inferno by the way. Zongu tam na něho střílel, bo se dívá úplně někde do prdele. Říkám tak OK, tak tenhle typek očividně vůbec neví. Další byl strašně toxic. Něco se vám povedlo, tak hned se vám vysmíval, že máte cheaty, dobré, hrát to neumíte jenom s cheatama. A když se vám náhodou nepovedlo kláč, nebo jste prohráli kolo, protože nebyl čas nebo něco, okamžitě se do vás pustil, pomalu ten mikrofon mi až odešel, jak tam řval, ty vole. No a ten třetí pro jistotu, tak ten to byl de facto, ten úplně napomáhal ostatním, bo tam psal do chatu prostě naše pozice, aby nás zabili. Jo, pak tam avkoval jednu dobu, pak chodil vlastně a furt se dívá jenom rovně, takže postava chodila a on se furt tak díval rovně, prostě úplně katastrofa. Za mě určitě CSGO umírá, jo, ale market nikdy neumře, takže jestli chcete investovat, tak si myslím, že se do toho úplně krásně dá obout a nebal bych se toho. Já jsem se třeba toho nebal a věřím, že se mi ty peníze určitě vrátí. Ne, že bych nějak vrážel do gamblingu, to ne, já už jsem s tímhle skončil, když si ano, otevřel jsem si pár pedníček, neříkám, že ne, ale jelikož mi z toho vždycky padlo velký, tak jsem se na to vykašlal, že jo, protože proč do toho vrážet, když ti nic nepadá, logicky. No a postupem času prostě jsem si řekl, že OK, začneme to znova hrát, akorát je méně času už teďka, chápete, je prostě práce, chodí se do práce. Odpoledne se dělají ještě nějaké věci, já si teď vyřizuju ještě osobně nějaké věci a do toho mám ještě hrát s kamošima. Jasně, někdy sednem prostě po večerech a zahrajem si, pokecáme prostě a to, ale už není tolik času jako dřív, prostě stáří je tady, už je to v prdeli, za chvilku důchod, chápeš? Ne, dělám si sradu samozřejmě, ale chápete, jak to myslím.
takže prostě tak to je. Tak to je prostě a čím starší budete, tím méně času bude. A určitě já mám v plánu v budoucnu prostě streamovat, jo, zase záleží na čase, záleží, jestli budu mít tu možnost vůbec a toto, ale chtěl bych, protože můj kanál Frajer měl vzniknout na základě sestří právě z těch streamů, já jsem původně měl hlavně streamovat, ale ta krabička očividně řekla, že ne. No a já jsem se prostě rozhodl, že bych občas dal i s těma fanouškama hry. Viděl jsem to už u Marvika, viděl jsem to i u Monose, jo, jsem tam to Tom T.I. dělal s X Gamingem, ten taky. Takže já si myslím, že by bylo celkem fajn se zahrát i s vámi, dát vám tu možnost se ukázat na těch streamech. Samozřejmě záznamy budu normálně uploadnuté vždycky na YouTube, ale jak říkám, ukáže to čas. Určitě bych si s vámi chtěl zahrát, jo. Věřím, že i vy byste se rádi pochlubili s kámošem, že hráli jsme s frajerem, kámo, je to frajer prostě, jo. A my jsme také frajeři, protože naše skupina jsou všichni frajeři, ale komunita jsou všichni frajeři, takže asi tak, bráško. Takže určitě něco takového v budoucnu určitě bude, nebal bych se toho, jo. Ale říkám, teďka prostě to CSko je, kdybych to měl ukázat grafem, tak bylo někde na vrcholu a teď bych ho hledal asi někde pod stolem, asi tak pravda, jo. Takže musíme počkat, co Valve vymyslí. Řekne vám to každý, ať už se zeptáte Marva, Monose, Tom T.ho, X Gaminga, možná i Artixe tuším, jo, ten taky se celkem vyzná v CSku. Tak všech těchto pěti lidí, kdybyste se zeptali, tak každý vám řekne, stačilo by, kdyby Valve šlo, koupilo ten anti-cheat od Faceitu a je pokoj. Protože ten anti-cheat od Faceitu opravdu funguje, jasně. Když už někdo do toho kompetu proklouzne s cheatama, jo, a nedostane hned permu, tak je dostane většinou hned po tom zápase a vám se to elo automaticky vyvrátí, což je úplně super, jo. Valve tohle bohužel nemá. Chytneš vrtulku, tvůj problém. Chytneš aimbot, tvůj problém. Chytneš VHčko, tvůj problém. A takhle bychom mohli jít do nekonečna. Takže já doufám, že jsem vám řekl tak zhruba, proč jsem se vrátil k CSku, co plánuju do budoucna a tak dále a tak dále. Já vím, že tohle videjko bude asi trošičku větší nuda, protože se tady jenom takhle mluví na pozadí, ale věřím, že do budoucna se určitě něco to. Co se týče klipů, které jsem dal na YouTube a že jich není zrovna málo, určitě nějaké přibydou, pokud se mi někdy zase zadaří něco dobrého zahrát, určitě vystřihneme, dáme na YouTube, takže tyhle ty série určitě neumírají, akorát prostě teď jsem delší dobu nehrál CSko, asi 3 měsíce jsem ho nehrál. Ten aim taky z pozadí, co můžete vidět, taky podle toho vypadá, jo. Takže snažím se zase do toho dostat tam, kde jsem byl v těch videích, jo. Uvidíme, jak to celé bude. Takže jo, pokud jste se dostali až sem, tak mám pro vás dobrou novinku, protože přišla nová platforma, taková konkurence pro Twitch, Trovo.live, kde jsem už založil svůj účet, odkaz už máte i na banneru, já vám ho ale stejně tak dám tady do popisku, protože přemýšlím, že od dneška trošku změním zase popisek, abyste tam měli všechny ty odkazy. Navštívte ji určitě, dejte mi tam follow, protože do budoucna bych místo na Twitchi mohl streamovat na Trovu, pokud by se tato stránka hodně rozjela, takže budu za to moc rád, děkuji moc. Takže jo lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, případně koment nějaký hezký, co bych mohl natočit příště, nebo váš názor na tohle ohledně CSK a takhle. Určitě plánuju druhý díl CSGO.net, takže budeme se aj věnovat této stránce, řekneme si, jak to tam je popravdě, protože už jsem si pozjišťoval trochu detaily a upřímně to video předtím jsem udělal hlavně, aby tam nějaké video bylo a chtěl jsem se prostě obut do CSGO.net, protože mě ta stránka vytočila. Ale když jsem si pak projel fakt ty podmínky a snažil jsem se přijít na to, jak to funguje, tak jsem zjistil, že to funguje úplně jinak, takže si o tom určitě uděláme druhý díl, kde si to řekneme, jak to je přesně na rovinu. Jo? Tak jo. Já vám děkuji za zhlédnutí, mějte se hezky, ve zdraví a čus.